Česko má nejhůře dostupné vlastní bydlení v Evropě. Vyplývá to z výsledků studie Deloitte Property Index 2022. Na pořízení vlastního bytu o ploše 70 metrů čtverečních potřebujeme 13,3 průměrného hrubého ročního platu. Slovensko na tom není o moc lépe, protože tam potřebují 12,8 průměrného hrubého ročního platu. To nejsou vůbec hezké vyhlídky. Plně chápu, že se mladým lidem nechce do zakládání rodin, když spousta z nich nedosáhne ani na vlastní bydlení. A ty přestřelené hypotéky tomu taky vůbec nepomáhají. Myslíte, že se situace zlepší?